Zdravím vás, zdraví přátelé, na další přednášce Kamila Freimana na téma jak se modlit v moci a síle. Espero que se encuentren muy bien. Doufám, že se máte dobře. Estamos listos para estudiar la palabra del Señor en esta noche. Dneska večer bychom opět chtěli studovat Boží slovo. Para mí es un tema muy personal. Pro mě je toto téma velmi osobní. Durante unos meses el Señor ha venido hablándome al respecto. A několik měsíců už mi Pán Bůh ohledně tohoto říká. Y creo que es un momento oportuno para compartirlo con ustedes. A já věřím, že dneska je ten nejvhodnější čas, abych se o to podělil s Así vámi. que deseo que sus corazones estén abiertos a la palabra. A rád bych, aby vaše srdce byly otevřený pro toto slovo. Y podamos poner por práctica eso que vamos a aprender hoy. A věřím, že se nám podaří dát do praxe toto, co se dneska budeme učit. Tal vez no sea nuevo para ti, Možná, že to nebude až tak nové pro vás, pero viene bien recordarlo siempre. ale je dobře, když si na to vždycky vzpomeneme. Así que vamos a pedir la bendición del Señor en esta hora. Budeme se tedy modlit o Boží požehnání. Vamos a orar. Budeme se modlit. Aha, perfekto. Bendito Padre y buen Dios. Náš požehnaný a laskavý Bože, Qué maravilloso es saber jak úžasné je vědět, que tu palabra dice že tvé slovo říká, que tú te acercas a los humildes y quebrantados de corazón. že ty se přibližuješ k těm pokorným, kteří mají zkroušené srdce. Hoy apartamos este espacio y este momento Dnes chceme, Pane, tento čas využít para encontrarnos contigo. proto, abychom se seznámili, setkali více s tebou. Háblanos Prosíme, aby si k nám y promlouval. permite que nuestros oídos A dovol, aby naše uši solamente puedan escuchar tu voz en este instante. mohli slyšet tvůj hlas v tento čas. Danos tu paz mientras estudiamos Daruj nám tvůj pokoj zatímco budeme y studovat. transfórmanos a tu imagen. A proměň nás k tvé podobě. Oramos como nos enseña tu palabra. Modlíme se tak, jak nás učí tvé slovo. En nombre de Jesús. Ve jménu Pána Ježíše. Amen. Amen. El tema del cual queremos hablar esta noche Téma, o kterém dnes tedy budeme přemýšlet, es sobre la oración. je ohledně modlitby. Y quiero arrancar con una ilustración. Chtěl bych začít dneska jednou ilustrací. Yo quiero que imaginen por un momento Rád bych, abyste si aspoň na chvíli představili que un padre tiene dos hijos. otce, který má 2 děti. Uno de estos le dice, papá, dame dinero. Jeden řekne, tati, dej mi peníze. Quiero que noten la petición. Všimněte si, o co žádá. Papá, dame dinero. Tati, dej mi peníze. El padre responde, ¿para qué quiere el dinero? A tatínek se zeptá, a k čemu potřebuješ ty Y este peníze? hijo contesta, A ten syn odpovídá, porque quiero. protože chci. El segundo hijo A ten druhý syn llega y le dice lo siguiente, přijde a říká, papá, tati, tú prometiste que si lavaba los platos, ty jsi zaslíbil, že když budu umývat nádobí, me dabas dinero para salir a comer. tak mi dáš peníze, abych si mohl koupit něco k jídlu. Ya lo hice, Tak už jsem to udělal, ya lavé los platos. už jsem je umyl, Así que quiero preguntarles, tak se vás chci zeptat, ¿cuál de las dos peticiones která z těch 2 prozeb tienen más peso? má větší váhu? ¿El del primer hijo o segundo hijo? Ten, který je od toho prvního syna nebo od toho druhého syna? No se trata de solo pedir, Není to jenom o to, že něco prosíme, se trata de reclamar lo que Dios o lo que el Padre ya ha prometido. ale je to také o tom, že připomeneme Otci, co slíbil. ¿Por qué muchas oraciones no tienen respuesta? Proč mnohé modlitby nemají odpověď? ¿Será que estamos orando mucho, pero mal? Je možné, že se modlíme hodně, ale špatně? ¿Estamos pidiendo o estamos alineados con Dios? Dáváme Pánu Bohu jenom prosby, anebo jsme anebo jsme spojení s Bohem? En cierta oportunidad Jesús estaba orando a solas Byly příležitosti, kdy Ježíš se modlil sám y los discípulos fueron a buscar a su maestro. a učedníci šli, aby hledali svého mistra. Cuando ellos se iban acercando, vieron a Jesús postrado en tierra. A když se přiblížili k Ježíši, viděli ho, jak je na zemi, No quisieron interrumpir la oración del Señor. nechtěli přerušit jeho modlitbu. Se quedaron oyendo de curiosos la oración del maestro. A ve zvědavosti poslouchali jeho modlitbu.
Y cuando Jesús terminó la oración, A když Ježíš skončil s tou modlitbou, ellos no le dijeron, Señor, enséñanos a predicar. tak oni neřekli, Pane, nauč nás kázat. Señor, enséñame a expulsar demonios. Neřekli, Pane, nauč nás vyhánět Señor, démony. enséñanos a hacer milagros. Neřekli, Pane, nauč nás dělat No, zázraky. ellos dijeron una sola cosa. Řekli jednu jedinou věc. Señor, enséñanos a orar. Pane, nauč nás se modlit. Y es que la Biblia dice en 1 de Juan 5:14 A Bible říká u 1. Janovi 5:14, que si nosotros pedimos conforme a la voluntad de Dios, že když prosíme podle Boží vůle, Él nos oye. on nás slyší. Una promesa. To je zaslíbení. Entonces, la pregunta es, Takže otázkou je, ¿cómo sé cuál es la voluntad de Dios? jak vím, jaká je Boží vůle. ¿Cómo es la voluntad de Dios? ¿Cómo sé? Jak to vím? La Biblia Bible es su voluntad revelada. je totiž zjevením Boží vůle. Así que quiero decir desde ya Takže odteď bych rád que řekl, una oración sin Biblia že modlitba bez Bible es un buen deseo, je sice dobrým přáním, pero es una oración ale je to jenom modlitba, que probablemente no pase del techo. která jakoby nepřišla přes strop. Una oración con Biblia Ale modlitba, která v sobě obsahuje Boží zaslíbení z Bible, es una petición con autoridad. to je prosba s autoritou. Así que hoy quiero analizar 3 o 4 oraciones en la Biblia Dneska bych chtěl analyzovat 3 až 4 modlitby v en Biblii diferentes capítulos. v různých kapitolách. Vamos a ir buscando desde ya Daniel capítulo 9. Začneme hledat u Daniele v 9. kapitole. Quiero que noten la calidad o cualidad de la oración de Daniel. Všimněte si, jakou hloubku má Danielova modlitba. Daniel está abrumado. Daniel je smutný Y quiero que noten lo que dice el versículo 2 del capítulo 9. a budeme číst od 2. verše. V tom prvním roce jeho králování jsem já, Daniel, porozuměl z knih počtu roku, o nichž se stalo slovo Hospodinovo proroku Jeremiášovi. Vyplní se, že Jeruzalém bude po 70 let v troskách. Muy bien. Lo primero que quiero que noten To první, co bych rád, abyste si es que všimli, Daniel empieza a investigar, je, že Daniel začal vyšetřovat, empieza a escudriñar, začal hledat empieza a mirar atentamente en los libros que escribió Jeremías. a začal studovat pečlivě ty knihy Jeremiáše. Empieza a investigar las profecías bíblicas. Začal v proroctvích hledat Boží vůli Y lo primero que encontramos en el versículo 2 a to první, co tam nacházíme v tom 2. verši, es que es un hombre estudioso de la palabra. je, že Daniel je opravdu dobrý student Božího slova. El versículo 3 nos dice lo siguiente. V 3. verši čteme následovné. Quiero que noten, por favor, los ingredientes de esta oración. Rád bych, abyste si všimli i ty ingredience této modlitby. 3, 4 y 5. Obrátil jsem se k panovníku Bohu, abych ho vyhledal modlitbou a prosbami o smilování, v postu, žíněném rouchu a popelu. Modlil jsem se k Hospodinu, svému Bohu, a vyznával jsem mu slovy. Ach, panovníku, Bože veliký a hrozný, který dbáš na smlouvu a milosrdenství vůči těm, kteří tě milují a dodržují tvá přikázání. Zhřešili jsme a provinili se. Jednali jsme svévolně, bouřili se a uchýlili se od tvých přikázání a soudu. A neposlouchali jsme tvé služebníky, proroky, kteří k nám mluvili ve tvém jménu. A mluvili našim králům, našim velmožům, našim otcům a všemu lidu země. Muy bien. Entonces, primer elemento. Takže to první, Entiende por los libros. on porozuměl díky těm knihám Leyó promesa de restauración para Jerusalén. a těm zaslíbením o obnovení Jeruzaléma. Y entonces ora conforme a esa palabra. A potom se modlí podle tohoto zaslíbení. Y él confiesa el pecado. Vyznává svůj hřích. Así que quiero que noten esos elementos de esa oración. A tak rád bych, abyste si všimli ty elementy této modlitby. Se basa en la palabra, Protože tady tato modlitba je vlastně založená na Božím slově. confiesa su pecado a Joy, A vyznává svůj hřích.
apela al carácter de Dios a apeluje na boží charakter. Ahoj. y no reclama mérito propio. A nesnaží se tady nějakým způsobem své vlastní zásluhy prosazovat. Estos son los elementos de una verdadera oración. To jsou elementy skutečné modlitby. Tienen que grabárselo. Je třeba, abyste si to Lo zapamatovali. voy a volver a repetir. Znovu to řeknu. La oración verdadera se basa en la palabra, Skutečná modlitba je vždycky založena na božím slově. confiesa su pecado, Vyznává své hříchy, apela al carácter de Dios apeluje na boží charakter, y no, apeluje na to, jaký je Bůh y no reclama mérito propio. a nesnaží se stavět na svých vlastních zásluhách. Miren el versículo 18. Když se podíváte do 18. verše, Es hermoso este versículo. ten verš je nádherný. Y ustedes pueden seguir leyendo después. 18. Nakloň, 18. verš. Nakloň můj Bože své ucho a slyš. Otevři své oči a vys. Jak jsme spustošení my i město, které se nazývá tvým jménem. Vždyť ne pro své spravedlivé činy ti předkládáme své prosby o smilování, ale pro tvé velké slitování. Si ustedes siguen leyendo esa oración, Když budete nadále číst tuto él modlitbu, confiesa sus pecados vidíte, že on tady vyznává své hříchy y dice la Biblia que aún estaba Daniel orando a Bible říká, že i když Daniel se ještě cuando modlil, Dios envía al ángel Gabriel tak už Pán Bůh posílal anděle Gabriela y le dice, muchacho, aún cuando usted empezó a orar, a říká mu, příteli, tehdy, když se začal modlit, usted es un varón muy amado. tak si pro Pána Boha moc milovaný. Y apenas usted empezó a rogar, A ve chvíli, kdy se začal modlit, yo fui enviado para venir a explicarte la profecía. já jsem byl poslán, abych přišel a vysvětlil ti proroctví. Porque Daniel dijo, nosotros no elevamos ruegos Protože Daniel říkal, my se modlíme, confiando en nuestras justicias. ale ne v důvěře v naši spravedlnost. Así que no es, Señor, bendíceme porque soy bueno. Takže není to o tom, Pane, požehnej mi, vždyť vidíš, jak se snažím, jak jsem dobrý. Señor, bendíceme porque yo no me meto con nadie. Pane, požehnej mě, protože já se přece nebudu s nikým tady srovnávat. Señor, Nikdo není jako bendíceme. já. Señor, bendíceme, mire que soy obediente. Pane, požehnej mi, protože vidíš, že jsem poslušný. No, es Ne. Señor, Je to o tom, Pane, hazlo porque tú lo prometiste. učiň to, protože ty jsi to zaslíbil. Y tú eres amplio en perdonar. A tvé milosrdenství, tvé odpuštění je tak velké. Quiero que noten otra oración poderosa en la Biblia. Rád bych, abyste si všimli další takové mocné modlitby. Vamos a ir a Segunda de Reyes. Podíváme se do 2. královské. Es uno de mis capítulos que más me han impactado en este estudio. A to je kapitola, která mě nejvíce oslovila z tohoto studia. Segunda de Reyes, capítulo 19, 19. kapitola, 2. královské, versículo 14. a tam verš 14. Mientras usted lo busca, Zatímco to hledáme, déjeme decirles el contexto de esta chci oración. vám říct kontext tady této modlitby. Asiria Asýrie era el país o el reino que estaba más fuerte en ese momento. byla královstvím, které bylo nejsilnější. Y venía derrotando todo lo que se encontrara por el camino. A prostě porazili jeden stát za druhým všude, kdo se jim dostal do cesty. El reino que seguía era el pueblo de Dios, Israel. A zbýval ještě boží lid Izrael. Así que le llega una carta A tak jim napsali dopis a las manos del rey Ezequías. do rukou krále Ezechiáše. Como diríamos un WhatsApp, un email. No, mohli bychom říct, že jim napsali WhatsApp nebo Ja? e-mail. Y apenas lee la sentencia de muerte, A jakmile tam četli ten svůj rozsudek smrti, quiero que noten la actitud del rey Ezequías. tak chtěl bych, abyste si všimli toho postoje toho krále Ezechiáše. Versículo 14. 14. verš. Chiskiáš vzal dopisy z rukou poslů, přečetl je a pak vstoupil do Hospodinova domu a rozložil je před Hospodinem. Ezequías toma la carta, Ezechiáš si vezme tady tyhle ty dopisy, no se queda sentado en el escritorio pensando, ¿qué hago? nezůstane tam sedět v té své trůnní místnosti, že co bych teda měl dělat. No, se va al templo
Ne, jde do chrámu Božího. Llega allí la amenaza de muerte. A vidí, že v těch dopisech je rozsudek smrti. Podríamos decir hoy, llega la enfermedad, Možná přijde nějaká nemoc v našem llega la případě. crisis económica, Přijde ekonomická krize, crisis familiar, rodinná krize, adicciones, závislosti, cualquier problema. jakýkoliv problém. Póngale el nombre que quiera. Můžete tam dát jakékoliv jméno. No se sienta a llorar. Není třeba, nebo chce se vám plakat. No se pone no sé si me entiende la expresión, matarse la cabeza solo. Si. Ale to, co udělá ten král, je, že nechce si tím nechat zničit svoji naději a svoji víru. Coge la carta Vezme si ty dopisy y se va al templo. a jde do toho chrámu. Y dice la Biblia que la presenta delante de Dios. A představí je před Bohem. ¿Cómo ora Ezequías? Jak se modlí Ezechiáš? Versículo 15, esto es poderoso. A 15. verš, to je velmi silné. Chyskiáš se před Hospodinem modlil: Hospodine, Bože Izraele, který sídlíš nad cheruby, ty sám si Bůh nade všemi královstvími země. Ty jsi učinil nebesa i zemi. Pueden seguirla leyendo después. Můžete si to potom přečíst. Él no solo ora, On se nejen modlí, sino que presenta la situación tal cual es delante de Dios, ale představí tu situaci takovou, jaká je před Bohem, pero basado en quién es Dios. ale je ta jeho prosba založena na tom, kým je Bůh. En esta oración, Tady v této modlitbě Ezequías apela al carácter de Dios. Ezechiáš apeluje na to, jaký je Bůh. Esta oración no es ego, To není egocentrická modlitba. no, es la gloria de Dios. To je modlitba o slávě Boží. Señor, solo tú eres Dios. Pane, jenom ty jsi Bohem. Si nos derrotan, Když nás porazí, tu gloria queda por el piso. tvoje sláva bude pošlapána. Perdona nuestras iniquidades. Odpusť naše viny. Así que esta es una oración de poder. To je ta modlitba víry. Quiero que veamos otra oración de poder. Pojďme se podívat na jinou modlitbu víry. Nehemías capítulo 1. Nehemiáš, kapitola 1. De hecho, Nehemías tiene 3 oraciones poderosas, A vůbec Nehemiáš má 3 velmi silné pero modlitby. solamente vamos a leer la del capítulo 1, versículo 8. budeme číst jenom tu z 1. kapitoly od 8. verše. Allí le llega la noticia a Nehemías Tady také Nehemiáš dostává zprávu, de que Israel está en ruinas, že Izrael je v ruinách. que el remanente está desanimado, Že celý ten zbytek, ostatek lidu je bez naděje, zoufalství. y ahora Nehemías empieza a orar a Dios. A Nehemiáš se začíná tedy modlit k Bohu Dice la Biblia que él empezó a ayunar por varios días. a Bible říká, že on se začal postit několik dní. Y quiero que noten el versículo 8. A když se podíváte do 8. verše, Mire lo que le dice en la oración a Dios. všimněte si, co Nehemiáš říká v modlitbě Bohu. Rozpomeň se prosím na slovo, které si přikázal svému služebníku Mojžíšovi. Spronevěřili jsme se, já sám vás, spronevěříte-li se, já sám vás rozptýlím mezi národy. Ahí le dice acuérdate del... Sí, Vale. Quiero que noten el patrón que hemos descubierto en la Biblia. Všimněte si ten vzor, který jsme teď objevili v Bibli. Daniel ora conforme a la palabra que encontró en Jeremías. Se modlí podle slova, které našel u Jeremiáše. Ezechiáš apela al carácter del Dios. se modlí podle toho, jaký je Boží charakter. Pero Nehemías A Nehemiáš le dice a Dios, říká Bohu, acuérdate ahora de la palabra que diste. vzpomeň si na to slovo, které jsi řekl. Y esto es importante porque le está recordando a Dios A to je velmi důležité, protože on Pánu Bohu su připomíná propia promesa. jeho vlastní slib. Pero cuando le dice acuérdate, Ale když říká vzpomeň si, no es porque Dios olvidó. tak to není, protože Bůh zapomenul. Significa que es hora de actuar en base al pacto. Ale říká, Pane, nastal čas, aby si jednal podle své smlouvy. Así que orar Takže modlit se, no es informar a Dios. to není informovat Boha. No. Ne. Orar Modlit se es activar lo que él ya dijo. je aktivovat to, co on už řekl. Las promesas. Ty zaslíbení.
Podría hablar de la oración de Salomón, por ejemplo. Například bych mohl hovořit tak stejně i o modlitbě Šalamouna. Salomón le dice en la oración a Dios, Šalamoun, když se modlí, tak Bohu říká, tú dijiste Pane, ty jsi řekl, que si nosotros pecamos že když my budeme hřešit y nos arrepentimos, a když budeme činit pokání, tú oirás desde los cielos. ty budeš hledět z nebe. Lo que está haciendo Salomón To, co dělá es Šalamoun, recordarle el pacto de Deuteronomio. je, že připomíná Bohu tu smlouvu s 5. Así Mojžíšem. que la clave de la oración verdadera Takže klíč k té opravdové modlitbě es basada en las condiciones de la palabra. je, že je založena na podmínkách, které jsou v Bibli. Pero quiero hablar del ejemplo perfecto en la oración. A chtěl bych vám představit ten nejdokonalejší příklad No modlitby. podemos hablar de la oración Nemůžeme hovořit o modlitbě y no hablar del hombre que más oró, a nehovořit o člověku, který se nejvíc modlí, Cristo Jesús. kterým je Pán Ježíš. En Juan capítulo 15, versículo 7, U Jana v 15. kapitole necesitamos leer este versículo y ojalá lo puedas memorizar. a byl bych rád, abyste si to nejenom četli, ale abyste si to také i zapamatovali z paměti. Dice allí Jesús lo siguiente. Tady říká Pán Ježíš, Por favor, si usted no ha entendido nada de lo que hemos hablado hasta ahora, i kdybyste neporozuměli všechno z toho, o čem jsme hovořili až doteď, quiera Dios que esto lo pueda entender. kéž by Pán Bůh dal, aby toto jste pochopili. Si usted entiende esto, A když tomuto porozumíte, usted podrá tener victoria. tak budete mít velká vítězství. Presta atención a lo que dice el verso 7. Dávejte dobrý pozor, co říká 7. verš. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste, oč chcete a stane se vám. Esto a mí me parece wow, To mi připadá úplně úžasné, porque el Señor dice, protože Pán říká, no está hablando cualquier persona, nehovoří jakýkoliv člověk. está hablando Dios a cada uno de nosotros. Tady hovoří Bůh ke každému z nás. Y Jesús dice, A Ježíš říká, si Pabla permanece en mí, jestli Pavla zůstane ve mně, si Elena permanece en mí, když Helenka zůstane ve mně, entonces mis palabras permanecen en ustedes, pak má slova zůstanou ve vás. ¿el resultado cuál es? Jaký bude výsledek? Todo lo que ustedes quieran Všechno to, co chcete, será hecho. se stane. Pero hay dos condiciones. Ale jsou dvě podmínky. Permanecer en Cristo, Zůstat v Kristu, luego su palabra tiene que permanecer en usted, potom jeho slovo musí zůstat v nás. y cuando usted cumple esas dos cosas, A když naplníte tyhle ty dvě podmínky, Martín, pida lo que quiera. Martine, můžeš požádat o co chceš. Tu corazón estará en sintonía con el cielo. Protože tvé srdce bude ve spojení s nebem, v harmonii s nebem. No sé si ustedes recuerdan Nevím, jestli si cuando pamatujete, Jesús estaba ayunando en el desierto když Ježíš se postí 40 dní na poušti y Satanás se le presenta como un ángel del cielo. a Satan se mu představuje jako nebeský anděl, Porque Satanás tiene ese poder. protože Satan má tu moc. Y no le apareció en el día 10, A on se mu nezjevil až nebo už v 10. dni. ni en el día 30. Ani v 30. dni se mu nezjevil. Le apareció en el día 40. Ale zjevil se mu ve 40. dni, Cuando el cuerpo de Jesús estaba débil. když Kristovo tělo už bylo slabé. Imagínate solamente un mes y 10 días sin comer ni beber agua. Představte si, že byl měsíc a asi 10 dní, aniž by jedl anebo pil vodu. Y Satanás, A Satan falsificando un ángel del cielo, se falešně představuje jako nebeský anděl. le dice a Jesús, Říká Ježíši, si eres el Hijo de Dios, jestli jsi syn Boží. haciéndolo dudar de lo que él era, To znamená, že mu tam vnucoval tu pochybnost, že on není syn Boží. dile a estas piedras que se conviertan en pan. Řekni tady těm kamením, ať se promění v chléb. Pero Jesús, dice la Biblia, Ale Ježíš, tak jak říká le Bible, contestó lo siguiente, mu odpověděl. escrito está, Psáno jest, no solo de pan vive el hombre, nejenom chlebem bude žít člověk, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Le está citando Deuteronomio capítulo 8. A cituje tady 5. Mojžíšovu 8. kapitolu. Así que Jesús no solo vivía la palabra, A tak Ježíš nejenom žije podle toho Božího slova, sino que oraba ale modlí se i podle Božího y slova. enfrentaba los desafíos de la vida A všechny ty výzvy a falešná učení con la palabra. poráží Božím slovem. La oración más poderosa que tiene la Biblia
Ta nejmocnější modlitba, jakou Bibli má, usted la va a encontrar en Juan 17. ta se nachází u Jana v 17. kapitole. La oración más poderosa que tiene toda la Biblia. To je nejsilnější modlitba, jakou najdete v Allí Bibli. Jesús Tam Ježíš oraba por la misión que el Padre le había dado. se modlí za tu misi, za to poslání, které mu dal Otec. Y si usted la lee, A když ji budete číst, Jesús empieza a reclamarle todas las promesas al Padre. tak Ježíš vám tam bude připomínat všechny boží zaslíbení. Se la dejo de tarea. Máte to za úkol. Jesús no solo improvisaba oraciones. Ježíš neimprovizoval v modlitbách. Él oraba lo que el Padre ya había dejado escrito. On se modlil podle toho, co už Pán Bůh napsal. Entonces, Takže, ¿por qué estas oraciones tienen poder? Estas oraciones que hemos estudiado. proč tyto modlitby, které jsme studovali, mají takovou moc? Primero, Za prvé, están basadas en la palabra. protože jsou založeny na božím slově. No son emociones. Nejsou to jenom nějaké emoce. Eso significa A to znamená, que usted hoy puede tener ganas de orar, že dneska můžete mít chuť se modlit, pero mañana ya no tenga ganas. ale zítra už třeba nebudete mít chuť. Aún así, A přesto všechno tenemos que orar se musíme modlit. y decirle al Señor, A říct Pánu, Padre, no tengo ganas de orar. Pane, já nemám chuť se modlit. Necesito que me ayudes. Potřebuji, aby si mi pomohl. Tengo mucho sueño. Chce se mi hrozně spát. Estoy cansado. Jsem unavený. Ser sincero con Dios Buďme upřímní s Bohem. y basarlo en la palabra. Ale položme svoje prosby na jeho zaslíbení. Cuando Camilo está cansado, Když Kamilo je unavený, Camilo le recuerda a Dios tak připomíná Bohu una promesa de Isaías, jedno zaslíbení z Izajáše, donde dice que los muchachos, los jóvenes se fatigan y se cansan, kde je řečeno, že mladíci jsou unavení, pero dice que Él renueva las fuerzas, ale že ti, kteří vkládají naději v Hospodinách, nabývají nové síly. como las de un búfalo. A že se vznášejí jako orlové. Así que no es emoción, Takže to není emoce. es basado en la palabra. Je to založené na Božím slově. Segundo, A to druhé, nuestras peticiones naše prosby se ponen en sintonía con la voluntad de Dios. se dostávají do harmonie s Boží vůli. No es capricho. To není nějaký, že si chci vybírat, co Mi se corazón se conforma a la voluntad de Dios. Ale naopak, já ve svém srdci přijímám to, co je Boží vůle. Eso no quiere decir A chci to, co chce On. que Dios siempre nos va a dar lo que nosotros le pedimos, To neznamená, že vždycky nám Bůh dá to, zač se modlíme, sino que Dios nos va a dar ale že Bůh nám dá to, lo que nosotros necesitamos co potřebujeme. en el momento adecuado. V ten pravý čas. Y tercero, A to třetí, están apoyados las oraciones tyto modlitby jsou posíleny en los méritos de Cristo. Kristovými zásluhami. No es mi justicia, Není to moje zásluha. no es porque somos buenos, Není to protože my no jsme es tak porque dobří. estemos en la iglesia o vayamos a una reunión. Není to protože my jsme v církvi a chodíme na nějaké bohoslužby. Nada de esas cosas. Nic z toho. La Biblia dice en Hebreos Bible říká u Židům, que nosotros podemos acercarnos al trono de la gracia de Dios že se můžeme přiblížit k trůnu Boží milosti confiadamente. s důvěrou. ¿Por qué? Proč? ¿Por qué podemos acercarnos al trono de Dios? Jak to, že můžeme přijít až k Božímu trůnu s důvěrou? Pero quiero que pienses esto. Rád bych, abyste o tom přemýšleli. De todo el mundo, Z celého světa. tú tienes la oportunidad Ty máš tu příležitost de acercarse al trono de Dios přiblížit se přímo před Boží trůn. confiadamente. S důvěrou. Y la razón es porque Jesús es tu abogado. A důvodem je, že Ježíš je tvým obhájcem. En el momento en que tú hablas en nombre de Cristo, V tu chvíli, kdy ty začneš hovořit ve jménu Ježíše, Jesús se presenta ante el Padre. Ježíš se představuje před Otcem. Oh Señor, ella está orando y me está pidiendo a mí. O Otče, ona se modlí a prosí mě. Así que no oramos para convencer a Dios. Nemodlíme se proto, abychom přesvědčili Boha. Oramos para que Él conforme el corazón nuestro a su voluntad. Ale modlíme se proto, aby On proměnil naše srdce, aby toužilo po jeho vůli. Así que aquí quiero hacer una pausa y hacer unas preguntas prácticas. Takže teď vám chci dát pár praktických otázek. ¿Alguien está entrando? No, aha. No, ok. Sí. La oración, la pregunta que quiero hacer es la siguiente.
Takže otázka, kterou vám chci dát, ¿Tus oraciones tienen Biblia o solamente emoción? vaše modlitby jsou založeny na Božím slově, na jeho zaslíbeních, anebo na vašich emocích? Segunda pregunta. Otázka druhá. ¿Sabes qué promesas les estás reclamando a Dios? Víte, jaká zaslíbení vám Pán Bůh připomíná? Y tercera pregunta para meditar. A nebo jaké byste měli od Pána Boha požadovat? ¿O solamente repetimos palabras vacías? Aha. Opakujeme jenom prázdná slova, tu třetí, Porque muchos oran de la siguiente manera. protože se modlí jenom takovým způsobem: Señor, ayúdame. Pane, pomoz mi. Pero no saben Ale nevědí, en qué área v jaké oblasti prometió él ayudar. Pán Bůh jim zaslíbil pomoc. Y mucho menos bajo qué condición. Ale a daleko méně vědí, Así que el resultado ¿cuál es? za jakých podmínek jim to slíbil. Takže jaký je pak výsledek takové modlitby? Oraciones débiles, Ty modlitby jsou slabé. una fe débil I ta víra je slabá. y una vida espiritual inconsciente. A ten duchovní život je takový nevědomý. Así que yo quiero ayudarles en esta noche Rád bych vám pomohl dneska večer. lo que a mí me ha servido. To, co mě tolik pomohlo. Cómo orar con poder, de manera práctica. Jak se modlit s mocí, ale prakticky. Método sencillo. Jednoduché metody. Lee la palabra. Přečti si Boží slovo. Un capítulo, un versículo, una historia. Jednu kapitolu, jeden verš, jeden příběh. En ese versículo, o en ese capítulo o en esa historia, V tomto verši, v této kapitole, v tom příběhu tienes que identificar una promesa. potřebuješ pro sebe najít jedno zaslíbení. ¿Ok? Primero, leer Biblia. To první, začni číst Bibli. Identificar una promesa. Segundo. To druhé, identifikuj si ty zaslíbení. Tercero, To třetí, confieso mi pecado. vyznej svůj hřích. Cuarto, To čtvrté, reclamo la promesa. přijmi to zaslíbení za své a požaduj ho od Boha, aby ho naplnil. Y quinto, A to páté, me apoyo en Cristo. opři se plně a důvěřuj v Krista. Reclamo su carácter. A připomeň mu, Bože, tvůj charakter je svatý, mocný. Pongo un ejemplo. Dávám příklad. Señor, Pane, tú dijiste en tu palabra, ty jsi řekl ve svém slově, en Ezequiel 36:26, u Ezechieli 36:26, que yo no puedo cambiar. že já se sama nemohu změnit. Tú dijiste allí Ty jsi tam řekl, que darías un corazón nuevo, že nám dáš nové srdce. pero yo no puedo hacerlo. Ale já to nedokážu. Pero tú lo prometiste. Ale ty si to zaslíbil. Hazlo en mí Učím to ve mně. por Cristo. Kvůli Ježíšovým zásluhám. A esa clase de oración, Takovýto typ modliteb Dios no se puede resistir. Bůh nemůže tomu nějak bránit. On to vždycky vyslyší. Si tú lees Génesis 1:1, Když budete číst Genesis 1:1, en el principio la tierra estaba desordenada y vacía, na počátku byla země pustá a prázdná y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas y de la tierra, a Duch Svatý se vznášel nad zemí, entonces yo entiendo tak já chápu, que Dios fue el que le puso orden a la tierra. že to byl Bůh, kdo dal na zemi pořádek, Estaba desordenada. protože byla pustá a prázdná. Señor, Pane, mi vida estaba como esa tierra al principio, můj život je tak jako ta země na počátku. desordenada y vacía. Je prázdný, je prostě zmatečný. Pero tu palabra dice Ale tvé slovo říká, que tu espíritu se movía allí en el desorden, en el caos. že tvůj Duch Svatý se vznášel nad tady tím chaosem. Mi vida se parece a eso. Můj život vypadá jako tohle. Es un caos. Je to chaos. Pero tú le pusiste orden. Ale ty si tomu dal pořádek. Y si lo hiciste en el principio, lo puedes hacer ahora. A když si to dělal na začátku, můžeš to udělat i nyní. ¿Se dan cuenta que las oraciones tienen palabra? Chápete, že ty modlitby mají slova? Así que nosotros no podemos hacerlo de un hombre My to tedy nemůžeme udělat que se muere de sed jako člověk, který umírá na žízeň con un vaso de agua en la mano, a přitom má v ruce vodu. pero nunca lo bebe, Nikdy se toho nenapije, pero tiene sed. ale má žízeň. Así son muchas personas. A tak jsou mnozí. Viven con todas las promesas, Žijí se všemi těmi zaslíbeními kolem sebe, pero nunca las reclaman.
ale nikdy je od Pána Boha nevyžadují. Hoy Dios no te está pidiendo que dures 10 horas de oración. Pán Bůh od tebe nežádá, aby si byl na modlitbě 10 hodin. Hoy Dios está pidiendo Dneska tě prosí, que ores mejor. aby ses modlil lépe. ¿Qué significa orar mejor? Co to znamená modlit se lépe? Orar conforme a la palabra. Modlit se podle Božího slova. ¿Quieres ver respuestas reales? Chceš vidět skutečné odpovědi? Ore conforme a la palabra. Modli se podle Božího slova. ¿Quieres victoria sobre tus adicciones, sobre tu pecado, sobre tus cosas malas? Chceš vítězství nad svým hříchem, nad svými charakterovými vadami? ¿Quieres experimentar de verdad una vida espiritual viva? Chceš skutečně prožít živý duchovní život? Tenemos que decirle como los discípulos a Jesús. Tak potřebujeme říci Pánu Ježíši to stejné, co mu řekli učedníci. Señor, enséñanos a orar. Nauč nás modlit se. Yo no sé cuántos desean decirle eso, Já nevím, kdo z vás toužíte Pánu Bohu říci tohle, pero yo soy el primero. ale já jsem ten první. Yo necesito pedirle al Señor Já potřebuju modlit se a prosit Boha, que todos los días me enseñe a orar. aby mě každý den učil modlit se. Cada problema, Každý problém, cada situación difícil, každá těžká situace, cada dificultad en la familia, každá těžkost v rodině, cada crisis každá krize es un motivo para orar. je motiv k tomu přijít ke Kristu. Y al přidat mu Señor to. le encanta que le pidan. A Pánu Bohu se tolik líbí, když k němu voláme. Así que usemos la oración. Použijme tedy modlitbu, La oración privada tiene mucho poder. protože osobní modlitba má velkou moc. Te doy una recomendación. Chci vám dát takové doporučení. Hágala mentalmente. A zkuste ho udělat mentálně. Procure no hablar, vociferar. No darle expresión audible Aha. Nemusíte to říkat nahlas, en tu oración privada. svou Que osobní no hable, modlitbu. solo mentalmente. Aha. Que no mueva los labios. Okay, když budete hovořit svoji modlitbu, může být v tichosti, Porque Satanás protože Satan, también está pendiente. ten se snaží také na nás působit nebo slyšet. No queremos que él escuche. A my bychom nechtěli, aby on všechno Estoy slyšel. hablando de la oración privada, personal. Tady hovořím o osobní modlitbě. Y Jesús dice que si tú oras en privado, A Ježíš říká, že když se modlíš osobně, entra a tu cuarto, vejdi do svého pokojíčku, cierra la puerta, zavři dveře, ora en privado modli se v soukromí y Él te va a recompensar en público. a Bůh ti odpoví a odmění se ti veřejně. Nadie sabe tus luchas. Nikdo neví tvé boje. Nadie sabe cuántas veces batallas contra el pecado. Nikdo neví, jak často bojuješ proti hříchu. Nadie se va a dar cuenta. Nikdo si toho nevšímá, Pero los resultados de esa oración en silencio ale výsledky tady této tiché modlitby serán visibles para todos. budou viditelné pro všechny. Van a decir, ella es una mujer bendecida. A budou říkat, wow, ten člověk má takové Otros požehnání. dirán, eso es suerte, que es suertuda. Jiní budou říkat, to bylo jenom štěstí, náhoda. Pero nosotros sabemos que no es suerte. Ale my dobře víme, že to není náhoda. Nosotros sabemos que tenemos un Dios de amor que nos cuida. My víme, že máme Boha lásky, který nás chrání. Jesús un día estaba en el campo Ježíš jednoho dne byl na y un vesnici grupo de personas le seguían. a měl kolem sebe skupinku, která ho následovala. Estaban sedientos de la palabra de Dios. Žíznili po božím slově. Y Jesús les dijo lo siguiente, A Ježíš jim řekl, miren esas aves del campo. podívejte se na ty ptáčky tam na No vesnici. siembran ni ciegan, A ani nesejí, ani nežnou. pero vuestro Padre Celestial que está en los cielos Ale váš nebeský otec, který se o vás las stará, alimenta cada día. on vás každý den živí. Y entonces le pregunta a la gente, A nebo on živí ty ptáčky. Tak se jich ptá, ¿no valen más ustedes que esas aves? co pak vy nemáte větší hodnotu než ti ptáčci? Tenemos el privilegio de la oración. Máme velkou přednost modlit El se. privilegio que un pecador le hable al santo de todos los santos. Máme takovou přednost, že my jako hříšníci můžeme hovořit k tomu nejsvětějšímu ze všech svatých. Hagamos uso de la oración. Využijeme tohle privilegium. Así que, apreciados amigos y hermanos, Drazí přátelé, estas son las oraciones de poder. toto jsou ty modlitby síly. No se trata de gritar, Není to o tom, že u toho křičíme, no se trata de saltar, ani u toho skáčeme. no se trata de emociones, A nejedná se o to, jestli prožíváme nějaké emoce, se trata de reverencia. ale
Týká se to naší úcty de před Bohem. permanecer en la presencia de Dios. Uvědomit si, že zůstáváme v Boží Porque přítomnosti. yo no sé, pero a mí me pasó Mně se někdy stává, que cuando empecé a practicar la oración, že když začnu praktikovat modlitbu, Padre, te doy gracias por la comida, Pane, já ti děkuju za jídlo, gracias porque me diste un nuevo día, děkuji ti, že jsi mi dal nový den, y después ya no sabía qué decir. a pak už nevím, co říct. Y todos los días oraba igual, A stávalo se, že jsem se oraciones mecánicas. každý den modlil to stejné, takové mechanické modlitby. Casi siempre que tú vas a orar, A takže vždycky, když se budeš modlit, ya sabes lo que vas a decir. tak potom víš, co chceš říct. Quiero decirte, Ale já vám chci en el říct, nombre de Cristo, ve Ježíšově jméno, que cuando a usted se le acabe toda la palabrería que siempre dice, když už řeknete všechno to, co vždycky říkáte, no se levante de sus rodillas, tak se nezvedejte ze svých kolen. no se vaya de la presencia de Dios, Neodcházejte z Boží přítomnosti. porque apenas ahí, Protože justo ahí, spravedlivý va a empezar la verdadera oración. a bude žít z víry a bude právě tu chvíli, když nevíte, co říct, začnete tu opravdovou modlitbu. La Biblia dice que nosotros no sabemos orar, Bible říká, že my nevíme, jak se máme pero el modlit, Espíritu intercede por nosotros. ale že Duch Svatý se za nás přimlouvá. Cuando se nos acaba todo lo que siempre decimos, Když už skončí všechno to, co vždycky říkáme, quédate en silencio. zůstaň v tichu. Eso dice Salmos 46:10, To říká Žalm 46. a verš 10. que tenemos que quedarnos en silencio Že musíme zůstat v tichu. y el Señor empezará a poner la verdadera oración. A Pán Bůh nám začne dávat skutečnou modlitbu. Si tú quieres mejorar tu vida, Pokud chceš zlepšit svůj život, tienes que mejorar tu vida de oración. potřebuješ zlepšit svůj život modlitby. Esas son las palabras que el Señor tiene para nosotros hoy. A to jsou ta slova, která Pán Bůh má pro nás dnes. Si nosotros hacemos eso, Pokud to budeme dělat, veremos todas las promesas cumplirse con nuestros propios ojos. tak uvidíme všechny ty boží zaslíbení, jak se plní přímo před našima očima. Así que vamos a orar. Pojďme se tedy modlit. Oremos. Modleme se. Amado Padre que estás en los altos cielos, Náš mocný a laskavý Bože, který jsi v nebesích, te damos gracias chválíme tě, porque la verdadera oración protože ta opravdová modlitba no se basa en nuestra justicia, není založena na naší porque spravedlnosti. no somos justos. Nejsme spravedliví. No tenemos nada que ofrecer. Nemáme nic, co bychom ti, Pane, nabídli. Solo tenemos un corazón corrupto y manchado. Máme jenom srdce, které je zkažené a plné skvrny. Somos egoístas, Jsme sobečtí. no amamos a nuestro prójimo, Nemilujeme ty bližní. no sabemos perdonar, Nedokážeme odpustit. no nos sentimos perdonados, Necítíme se, že je nám odpuštěno. pero te damos gracias Ale chceme ti děkovat. porque todos esos sentimientos negativos Že všechny tady tyto negativní pocity no son nuestra realidad. nejsou naší skutečností. Los sentimientos son pasajeros, Ty pocity jsou pouze pasažéři. pero lo que dice tu palabra Ale to, co říká tvé slovo, es que la flor se puede secar, je, že i když uschne květina, pero tu palabra permanece para siempre. tak tvé slovo přesto zůstane a bude trvat na věky. Tu palabra no tiene fecha de caducidad, de vencimiento, Tvoje slovo nemá dobu spotřebitelnosti. y hoy es presente en nuestra vida. Dnes je živé v našich životech. Así que tenemos una petición, Señor. A proto máme pro tebe, Pane, tuto důležitou prosbu. Enséñanos a orar. Uč nás modlit se. Danos humildad Daruj nám pokoru. para reconocer lo que está mal. Ať rozpoznáme, co je v nás ještě špatné. Y danos poder A daruj nám moc, para renunciar a lo que nos separa de ti. abychom se vzdali toho, co nás od Tu tebe palabra odděluje. dice, Protože tvé slovo říká, todo lo puedo en Cristo que me fortalece. všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. Tu palabra dice Tvé slovo říká, que cuando vengan las tentaciones a nuestra vida, že když přijdou pokušení do našich životů, tú das con esa tentación la salida. ty z každého toho pokušení máš připravenou cestu ven. Así que, Señor, A tak, Pane, si estamos atravesando un momento difícil, jestliže procházíme těžkými momenty, permita que nuestros ojos puedan percibir esa salida. dovol, aby naše oči mohly vidět, También dices en tu palabra vidět tvé řešení. que tú nos guardas del maligno.
Pane, a ty říkáš ve svém slově, že nás budeš chránit od toho zlého. Bendice a quienes se han conectado en esta hora. A tak tě prosím, aby si zvláštním způsobem požehnal všechny, kteří nás Y poslouchají. te suplico en el nombre de Jesús A za to ti moc děkuji ve jménu Ježíše que cada Krista. uno de ellos Prosím tě za ně, puedan experimentar oraciones de poder. aby každý z nich mohl prožít modlitby s mocí. Ese es nuestro privilegio. Je to naše velké privilegium, které nám dáváš, Y te Pane. damos gracias por escucharnos. A proto tě chválíme za to, že jsi nás vyslyšel. Oramos como nos enseña tu palabra. Modlíme se tak, jak nás učíš ve tvém slově. En el nombre de Jesús. Ve jménu Ježíše Krista. Amén. Amen. Amén. No os toca a vosotros saber los tiempos y las sazones que el Padre puso en su solo poder, pero recibiréis poder hasta que haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo, y me seréis testigos en Jerusalén, por toda Judea, Samaria y hasta lo último de la tierra. Hasta que haya venido sobre vosotros. No os toca a vosotros saber los tiempos y las sazones que el Padre puso en su solo poder, pero recibiréis poder, pero recibiréis